předchozím díle Můj malý pony. Princezno Celestio, přišli jsme, jak to šlo. Musíte znovu ovládnout všechny elementy harmonie a zastavit Discorda. Elementy zmizely. Každý poník musí hrát, jinak je hra u konce a já vyhraju. Naše přátelství skončí. S kým jsi to mluvila? S žádným poníkem, vůbec žádným poníkem. Cože? Pinkie Pie, jsme rádi, že tě vidíme. Proč? Chcete se mi smát? Co se to stalo s mými kamarádkami? Jsme tedy připraveni na starou velkou bouři chaosu. Televize Barrandov uvádí Můj malý pony, přátelství magické může být. Můj malý pony, když se s druhým o něj podělíš. Dobrodružství, legrací, krásné srdce, sílu mít, laskavosti, je snadné dá. A kouzlo všechno dokončí, je tu Můj malý pony, já kamarádky nejlepší mám. Můj malý pony, přátelství je magické. Tomi, řekni, čemu se směješ? Jste nejlegračnější stvoření, jaká jsem kdy viděl. Tak přestaň! Měl by si to rozmyslet, než se Pink začneš smát! I páj! O, vážně? Tak haha! Přestaň! Ne! Haha! Přestaň! Ne! Návrat harmonie, část druhá. Twilight řekla, že ho rozdělíme na 6 dílů. Přece jen jsme ho našli spolu. Jen si to zkus, je můj, celý můj. Děvčata, proč se tak chováte? Musíme zůstat pohromadě. Tohle je tak zábavné. Přestaň, Discorde, tohle není spravedlivé. Já jsem nespravedlivý, asi mě neznáš. Já jsem Discord, jsem duch chaosu a nesouladu. Haló? Jak máme najít elementy harmonie? Bludiště zmizelo dřív, než jsme se dostali na konec. Je, počkat ty. No to je legrační. Co pak si zmyslela, že jsou v bludišti? Spletení a obraty jsou mým plánem mistrovským. Najdi elementy na místě, co bylo začátkem tvým. Nikdy jsem neřekl, že jsou v bludišti. Ale... Zkoušej to dál, Twilight Sparkle. Možná ti pomůže kouzlo přátelství. A teď mě omluv, musím způsobit trochu chaosu. Čokoládové mléko? Nesnáším to mléko! Ach jo, mysli Twilight, mysli. Na místě, které bylo tvým začátkem. Bylo tvým začátkem. Nedotýkej se mého klenotu. Právě se ho dotýkám, Rarity. Čemu se směješ? Ach, to ne, já chci domů. No počkej. Domů. Bylo tvým začátkem. Elementy musí být Ponyvillu. Pojďte, holky. Vím, o čem Discordova hádanka mluví. Musíme se dostat do knihovny. Je tam kniha, která nám určitě poradí. Hodný chlapec, andílku, máma je na tebe tak pyšná. No ne, to je bezva, vidím mnohem líp. Já? Chtěla jsem to udělat. Discord proměnil prašné cesty v mýdlo. Překrásné, že? Tohle je nový a lepší Ponyvill, ale tohle jsou jenom první změny, dámy. Vypadá to jako legrace, ale není. Jen si to představ. Chaotické hlavní město světa. Nedokážu si nic představit, je tma. Počkej chvilku a uvidíš ho v krásném denním světle, nebo taky ne. Ponyvill, chaotické hlavní město světa? Ještě jsem neřekla poslední slovo. Neboj se, ani neřekneš. Dobře, jsme tady. Prosím, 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 nemohli byste jít dovnitř? To rozhodně odmítám. S radostí. Nesnáším knihovny. Uh, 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 uh.
trochu. Zapomeň na to, Twilight, vím, co máš za lubem. Jakmile vejdu dovnitř, přijde miláček Spike a vezme mi Toma. Toma? Tohle ti rozhodně nevyjde, Sparkle. Bez něj dál nepůjdeš, že ne? Dobře. Proč jsi to udělala, Fluttershy? Vypadal jsi tak klidně. Já? Ne. Opatrně, Twilight, zničíš jeho překrásné rysy. Pro všechnu lásku. Twilight, co se děje? Proč všichni vypadají tak šedě? Neptej se, ale pomůžeš mi něco najít. Hele, Twilight, co je tu mokré a hloupé? Fluttershy, už toho mám tak akorát. Tvůj obličej. Co se všem poníkům stalo? Ukazuješ všechno špatné v nás, Spajku. Musíme najít elementy harmonie. Referenční příručku dřív, než některý poník udělá něco, čeho by mohl litovat. Elementy harmonie? No, já vím, kde ta kniha je. Našel jsem ji. Fluttershy, hned mi dej tu knihu. Chytej. Hele, Applejack, dej mi tu knihu. Nemám žádnou knihu. No tak. Okamžitě přestaňte. Je! Moje! Hele, víš, co si právě vzala? Ne, ale jestli ji chceš ty, chci ji i já. Dej mi tu knihu! Kde je? Kde je Rarity? Netuším. Lžeš! To máš! Ustupte! Všechny! Tohle je moje kniha a já ji přečtu! Elementy! Elementy! Celou dobu byly tady! To je skvělé! Porazíte Discorda a všechno bude zase jako dřív! Vidíte, holky? Zvládli jsme to! Našli jsme elementy harmonie společně! Vůbec vás to nezajímá, že? Ne! Tohle jsem nečekala. Moje kamarádky se proměnily v naprosté zrůdy! Nahrdeňk, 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 nahrdeňk a koruna! Pojďte, poníci, půjdeme! Twilight, nechybí ti jeden poník? Ne, máme tu Lhášku, Mrzoutku, Mamonášku a Surovkyni. Jsme všechny. A co Rainbow Dash? Blahopřeji, Spajku. Jsi novou Rainbow Dash. Pojďme. Já? Ale co když zjistí, že ji napodobuji? To bude průšvih. To je škoda. Ty jsi Rainbow Dash. Porazíme Discorda, abychom spolu zase mluvili. Pozor, blíží se Tom. To se na to podívejme. Takže jste elementy harmonie našli. Jak děsivé. Discorde, uhodla jsem tvoji hloupou hádanku. Máš to spočítané. To určitě. Porazili jste mě, dámy. Je tedy na čase smířit se s osudem. Jsem připraven na porážku, milé dámy. Palte, až budete připraveny. Formace? Teď! Jo! Rainbow Dash, pojď sem! Dobře, skončíme to konečně. Můj funguje. Asi se něco stalo s tvým. Já nesnáším elementy harmonie. To je krám. Moje! Promiň, Twilight, radši půjdu nahoru a vyčistím knihovnu. Hodně štěstí s tím. Je, promiň, Rainbow Račko. Bravo, poníci, bravo. Harmonie v Equestrii oficiálně skončila. Discord válí, Celestia sliní. Je to
prosím tě mluvíš? Se všemi! Odcházím! Taky půjdu. Na farmě na mě čekají noví, lepší kamarádi. Jo, dělá se mi z vás špatně. Dobře, uvidíme, jestli mi to bude vadit. Nikoho nepotřebuji. S kamarádkami jako vy, kdo by potřeboval... Nepřátelé. Moje břicho! Twilight, podívej, co jsem udělal! Čík! Je to k nezaplacení! No tak, Twilight Sparkle, musíš se do toho trošičku víc vžít! Konec konců je to tvůj nový domov! Teď už ne. Jo. Zbál si věci, Spajku, jdeme pryč. Neptej se mě, kam jdeme. Já to nevím. Tady nebudeme. Nemůžu se hnout od té doby, co jsem přišel nahoru. Princezna posílá dopisy. Ať toho prosím nechá. Dopisy, které jsem napsala princezně od svého příjezdu do Ponyville. Proč mi je posílá zpátky? Opravdovým přátelům nezáleží na tom, jaký je přátelství je podivuhodná a mocná věc. Potřebuješ porozumění a kompromis. Musíš zůstat spravedlivý a být nejlepším kamarádem. Každý poník má kouzelné spojení se svými kamarády. Možná dávno předtím, než je potká. Spajku, všechno je jasné. Co pak to nevidíš? Chce, abychom zapomněli na to nejdůležitější. Ví, jak je naše přátelství mocné. Nechce, abychom se viděli. Pamatuješ si, co jsem řekla při příjezdu do Ponyville? Řekla jsem, že budoucnost Equestrie nezávisí na tom, že si najdu kamarády. Mýlila jsem se. Přátelství, které jsem uzavřela, zachránilo Equestrii před noční měsíční kobylkou. Teď ho zachráním před Discordem. Máš pravdu, Spajku. Musím za své přátelství bojovat. Za ně. Za mě! Za celou Equestrii! Já... Nechceš zůstat doma a odpočinout si? Buď naprosto v klidu a nech tenhle boj na mě. Chtěla jsem porazit Discorda. Žádná z mých rádoby kamarádek nehnula kopytem, aby mi pomohla. Applejack, jsem tu, abych bojovala za přátelství. Teď chceš bojovat? Kde jsi byla, když jsem bojovala s Discordem? Oh. Už ti přestaň. Tohle nejsi ty. Ty nejsi lhářka. Co se stalo? Twilight! Měla jsem vidění, že se hádáme a pereme. Nemohla jsem ustát pravdu, proto jsem začala lhát. Dokážeš mi odpustit? Už jsem to udělala. Pojď! To ne! Twilight, Appleček, měla jsem hrozný sen. Co si myslíte, že děláte? Nepřibližujte se k mému klenotu! Už se o tom nebudeme bavit. Byla jsem šedá! Věříte tomu? Není tady. Bez Rainbow Dash nemůžeme elementy použít. Může být naprosto kdekoliv. Nikdy je nenajdeme. Ale najdeme. Je tamhle. Rainbow Dash. Ahoj. Hledali jsme tě úplně všude. To je milé.
Discord je na svobodě. Potřebujeme pomoc. Porazíme ho jen s elementem věrnosti. Věrnost, směrnost. Viděli jste teď Ponyville? To je přece hrůza. Zůstanou v mračném údolí. Tady je všechno úžasné. Jak si pro všechno v Equestrii může myslet, že ten obláček je mračné údolí? Stejně jako si smyslela, že ten kámen je opravdový diamant. Přece jsme se dohodli, že o tom nebudeme mluvit. Je čas na plán B. Dobře, Fluttershy. Chytneš Rainbow Dash a budeš jí držet. Applejack mě spustí na laně, abych na ní mohla použít paměťové kouzlo. Dobře. Chci se zeptat, jestli bude vadit, když tě budu držet proti tvoji vůli. Ach jo. To byl pěkný pokus. Ponyville je váš problém, ne můj. Pojď, Fluttershy, musíme ji chytit. Držte se, zpomalujete ji! Fluttershy, byla bys tak laskavá a letěla rychleji, prosím! Nemůžu! Jestli ji nechytneme, tak Discord vyhraje! Ten velký, hloupý zlosin! Dobře, Applejack! Poslední lano! Ať to stojí za to! Potřebuji vás! Nechte mě na pokoji! Co? Co se stalo? Co je s Ponyvillem? Kde jsou elementy? Zastavili jsme Discorda? Možná je trochu brzy na objímání. Chaos je překrásná, překrásná věc. Ne tak krásná, jako přátelství. Ach jo, už zase. Přesně tak, nedokázal si rozbít naše přátelství. Applejack, nelži. To já jsem z tebe udělal lhářku. Kdy se poučíš? Řeknu ti, co jsme se naučili. Zjistili jsme, že přátelství není jednoduché, ale určitě stojí za něj bojovat. Fuj, dobrý vtip, dobře do toho. Použijte malé elementy, přátelé, ale ať je to rychle. Přicházím tím totiž o dost zajímavý chaos. Dobře, dámy, ukážeme mu, co dokáže přátelství. Počkat. O, co to je? Ne. Ne!
Shromáždili jsme se dnes, abychom společně oslavili hrdinství těchto 6 kamarádek. Postavili se ničemnému Discordovi a zachránili Equestrii před věčným chaosem. Na českém znění spolupracovali Radka Stupková, Zuzana Hikišová, Jana Mařasová, Irena Hrubá, Šárka Vondrová, Helena Brabcová, Ivana Korolová, Miriam Chytilová, Kateřina Březinová, Radovan Vaculík, Jakub Sajc a další. Překlad Ralu Kiroju, zvuk Petr Kořínek, produkce Lucie Haviárová, úprava a režie Hana Krtičková. Vyrobilo Studio Bear v roce 2012.